Hello, I'm Ilona and we are in Project 1, Lesson 2, to, to be, sloveso být. Tak, my už jsme minule začali, díváme se do tabulky, kterou máte nalepenou v sešitu. Tak, zopakujeme základní tvary. Já jsem, I am, ty si. you are, on je, he is, ona je. She is. Ono je, nebo to je. It is. My jsme. We are. Vy jste. You are. Oni jsou. They are. Tak, tady vidíme stažené tvary. K tomu používáme apostrof, to je tady ta čárečka nahoře. A znamená to, že se jedná o stažený tvar. Takže I am, my stáhneme na I'm. You are miss stáhneme na your He is stáhneme na he's She is stáhneme na she's It is it's We are we're You are your They are they're Tak, dneska trénovat pouze kladné tvary. Vy potom v té tabulce máte tady záporné tvary a tady máme, jak se tvoří otázka. Ale my nejdřív budeme trénovat jenom ty kladné tvary. Tak a já tady mám pro vás takové kartičky na procvičení. Tak, cvičení jedna. Máme dovět doplnit M, IS nebo R. Takže první věta. My jsme ve škole. Najdeme si, kde pak máme my. My jsme, to je tady, we are, a proto sem doplníme are. A celá věta bude znít, we are at school. B. Já mám deset let. Takže najdeme zájmeno I, to máme tady, Oni neříkají já mám, I have got ten years, ale říkají jakoby já jsem deset let. Oni to tak prostě říkají. Takže nám z toho vznikne I am ten years old. Takže dopisujeme M. Tak, C. Ona je moje kamarádka. She, najdeme si to tady. She is my friend. D. On je můj bratr. He, najdeme, on je, he is, takže doplňujeme he is my brother. Ty jsi ve třídě. You are in the classroom. A taky by to mohlo znamenat, že vy jste ve třídě, protože vy se řekne taky you are. Takže by to bylo you are in the classroom, úplně to stejné. Tak. Tady máme pod tím zápory, ty teď dělat nebudeme, ty budeme dělat až příště. Takže jdeme na další kartičku. Tak. Ej, já jsem mladá holka. A teď to máme tady doplňovat ve stažených tvarech. Zkrácené tvary. <těk> to znamená ty, které tady mají ten apostrof. Takže se díváme do této části tabulky. Takže já jsem mladá holka. Já jsem, vidíme tady, stažený tvar máme tady, takže říkáme: I'm a young girl. On je vysoký a hubený. Takže najdeme si on je a stažený tvar. He's tall and thin. My jsme děti. Takže zase si najdeme my jsme. Máme tady, stažený tvar vidíme tady. A vznikne nám z toho we're children. Ty jsi moje nejlepší kamarádka. Nebo kamarád. Takže najdeme ty jsi. Stažený tvar. Your my best friend. A nebo by to taky mohlo být vy jste, I když tady to mám v jednotném čísle, tak tady je to jasné, že to je pouze jednotné číslo. Kdyby tady bylo friends, tak bychom tam doplnili your my best friends. Vy jste moji nejlepší přátelé, ale tady sko na konci není, takže je jasné, že se jedná o jednotné číslo. Tak. A oni jsou policisté. My víme, že muž se řekne a man a píšeme to m a n a muži se řeknou men a píšeme to m e n. A policeman znamená policisté, jedná se o množné číslo. Tak, takže oni jsou policisté. Takže najdeme si oni jsou, zkrácený tvar máme tady a říkáme they're policemen. Tak a jdeme na další kartičku. Tak, Jack je šest let starý, má šest let, takže Jack. My vidíme jméno, ale teď my nevíme, jaká je to osoba. My si musíme uvědomit, že jakmile tam máme nějaká jména, Jack je kluk, tak my si musíme říct, že Jack je on. Takže my tam vlastně doplníme tvar, jako kdyby to bylo he is. Tak a tady to máme dělat v roztažených tvarech, takže normálně řekneme Jack is six years old. A místo toho Jack jsme tam mohli být nahrazené. He is Six years old. Takže jakmile vidíme jméno, řekneme si, jaké bychom to mohli místo toho dát zájmeno, že tady bychom dali zájmeno H. To zájmeno tam samozřejmě už nedáváme, to si řekneme pouze v hlavě a doplníme vhodný tvar slovesa sabít. Tak, my mother, moje máma. Moje máma, to je přece ona, takže si najdeme ona. Ona máme tady. Moje máma je šťastná, takže my si místo to je. Máme v hlavě doplníme she a doplníme pak už jenom tvar slovesa být. Takže my mother is happy. Sloni jsou velká zvířata. Tady máme množné číslo. Elephants. A jakmile my vidíme množné číslo, my si ty slony v hlavě nahradíme zájmenem oni. Oni. Tak. A my vidíme, že v množném čísle oni tady máme they are. Takže my tady doplníme ten tvar are. Elephants are big animals. To they už tam nedáváme. My si to jenom v hlavě představíme. Takže šly by dvě věty. Elephants are big animals, anebo by mohla být klidně věta they are big animals. Tak, ale to teď po nás nechtějí, teď po nás chtějí, aby jsme tam nechali ty slony. Tak. Tato učebna je malá. This classroom. A this classroom, to je neživý předmět, takže my si místo toho představíme ono. Takže jako it is. Takže to this classroom bychom si mohli nahradit zájmenem it a jednoduše doplníme is. Takže this classroom is small. Tato učebna je malá. Tak Lucy and I. Jakmile my tam budeme mít dvě jména nebo jakékoliv množné číslo, protože Lucy and I jsou dva lidi, tak je to množné číslo a množné číslo si vždycky v hlavě nahrazujeme tím Day. Je jedno, jestli jsou tam elephants jako množné číslo nebo Lucy and I. Jakmile je tam množné číslo, v hlavě si to nahradíme zájmenem Day které si tam pouze představíme. A teď doplníme tvar slovesa být. Takže máme Lucy and I are sisters. Tak jdeme na další kartičku. Tak, toto auto je žluté. Tak toto auto, v hlavě si to nahradíme, že to je neživá věc, takže si představíme jako by ono, it. A doplníme tvar slovesa být. Takže doplníme is. This car is yellow. Tak já a under the window znamená pod oknem, takže já jsem pod oknem. Tak to je asi jednoduché, já jsem, máme tady. Takže I am under the window. Monkeys. Funny animals. Legrační zvířátka. Opičky. Opičky máme množné číslo, takže si v hlavě představíme day, doplníme tvar slovesa být a vznikne nám z toho, použijeme tady to are, monkeys, are funny animals. Moje teta je z Prahy. My aunt from Prague. My aunt, moje teta je ženská. Takže my si tam musíme doplnit ona. Takže v hlavě si představíme she, použijeme tvar slovesa být is a vznikne nám z toho my aunt is from Prague. A i Alex and you, vidíme, že jsou to dva lidi, takže tvar množného čísla, v hlavě si představíme they, jako by oni, Použijeme tvar slovesa být, takže are. A vznikne nám z toho věta Alex and you are tall boys. Alex a ty jste vysocí kluci. Tak, jdeme na pátou kartičku. Tak, Grex t-shirt. Nesmí nás tady zmást, že Greg je kluk. To nás teď vůbec nezajímá, protože my se bavíme o tom tričku. A tričko je neživá věc. Takže si místo toho představíme it. Jako to tričko, ono. Takže doplníme tvar, jako by jsme měli it is. Takže Greg's t-shirt is too small. Gregovo tričko je příliš malé. Tak, my favorite colors moje oblíbené barvy. Vidíme tady množné číslo colors, takže se bavíme o množném čísle. A to jsme si říkali, že si v hlavě představíme tvar jakoby u day. Takže doplníme are. My favorite colors are pink and red. Snakes long. Stejný případ. Snakes máme množné číslo, máme to zakončené eskem. Takže Používáme toto, takže are snakes are long. Tak a her book on the table. Her znamená její, její knížka. Tak, její knížka to je neživá věc, takže si tam představíme místo toho zájmenu jako by ono, it. A doplníme tvar, takže za it máme is. Takže her book is on the table. Tak a poslední, my sister and I, moje sestra a já, tak máme to množné číslo, v hlavě si představíme they, doplníme are a vznikne nám my sister and I are six years old. Tak, Šesty. šesté příklady, tak hamsters, Přečci. Takže křečci jsou zvířátka. Takže hamsters máme množné číslo. Doplňujeme odsud. Are hamsters are pets. Toto je pěkný obrázek. A nice picture. This. Tak toto. Doplníme tvar jako by it is. Takže tam doplníme is a vznikne nám z toho this is a nice picture. Billy from London. Billy je z Londýna. Billy je kluk. Takže doplníme tvar on. V hlavě si představujeme he. Doplníme is. A vznikne nám z toho Billy is from London. Her notebooks. Její notebooky. Nebo poznámkové bloky. Množné číslo. Jsou v tašce. In the bag. Takže zase jsme u toho oni jsou. Doplníme are a vznikne nám her notebooks are in the back. A poslední you and I. Vidíme, že je tam více lidí, takže množné číslo are good friends. Tak, my tady potom máme ještě sedmé a osmé cvičení. Sedmé a jsme. Tak, a to já vám dám za domácí úkol. Budete dělat jenom ty kladné tvary, to znamená, že neděláte tady ten spodek, ale uděláte mi pouze toto, co vám teď označil tužkou. Takže tohleto a tohleto. Já vám to pošlu přes EduKit, a vy ty věty celé opíšete do tu angličtina, celé věty, nejenom ty tvary. Takže obsad věty do sešitu angličtina a poslat mi to. Tak, příští hodinu budeme dělat sloveso být v záporu, což bude tady to, tahle ta část tabulky. But now, bye bye and see you later.